Čus, tady Firehole, dneska další díl Minecraftu a je to výjimečný díl, protože už se blížíme k té nekonečné hranici. Spíš nekonečné hranici 10 dílů, nevím proč to říkám, ale je to pravda. Tak, můžeme jít na krásný svět, já se zapnu zvuky. Tak. Ano, ještě se nám toto nevidí na rohodí. Dobrá se, se nám rohodí. A proč jste včera nasmatili v díl 8, když jsem tam měl na bolesti zvuk? To bylo jasný. Proč? No přece, protože... Samozřejmě, pojďte říct Ondra... Mám to v sluchátka. Říkal, že nepůjde, slyšet jako... Co to tu se zatruhli? To tu nebylo. Ale super, co moje. A tady taky si těžko otevře. Takže se těžko otevře. Takže se taky těžko otevře. Zatím našel stůl. Můj truhlad. Ještě trošku hodně těch diamantových věcí. Ale trošku hodně. No, vidíte. OK. To je, já jsem to zapomněl říct na začátku, chtěl jsem to říct na začátku a zapomněl jsem to. No, chtěl jsem teda říct, že toto bude kratší díl, nebude to tak dlouhý, jak ode mě jste zvyklí, 17, 16, 15 minut. Mezi 15 až 12 minutami jako díl 7, nebo je ukázka, spíš ukázka. To je snad jeden z jediných dílů, který jsem tak nějak pojmenoval. Prvním byl Nether. To byla ta trojka. Díl 3 Nether. A pak sedmička, to jsem pojmenoval jako spíš ukázka. No a já musím mít toto. Kolik tam je toho dřeva? Já musím jít na tenhle strom, abych to měl. Musím nějak nadkopat. Tak, omlouvám se. Thank you.
Ne, kapu. To už není jedno. Jako vážně, všichni mi musí volat, když zrovna napadnu. Já si to s ním jdu vyřídit, takže... Zatím. OK, jsem tu zpátky. Nevím, co to ještě pamatujete. Tak to ještě ne. Ještě rychlý. Než jen se to odkopnu. Jenom jenom, říkal jsem od 5 do 15 minut nějaká. Průměr by to byl 7, no a už jsme to učím do těch 7, no a já ani už... Já nevím ani, co bych tu dělal. Napište do komentářů, co bych tu měl udělat, jestli mám udělat most přes tu řeku, nebo tak něco. A když tak to udělám, co to je, what the fuck? Přeskočil. A noc, takže se ještě vyspíme. No. A děkuji, že jste skoukli toto video. Doufám, že vás pobavilo. Tyhle ty creepy, jestli se vám líbí. Tak napište určitě. To se vrká. Teď se to bude kvůli rychlý, ne? No, OK, děkuji, že jste skoukli toto video. Doufám, že vás teda pobavilo. Protože dejte lajky a odběry komentáře. Určitě mě potěší, když tam bude nějaký pěkný komentář. Tedy... No, tušovánku. Já si mám pojmenovat, já nevím, že má lopata. Ne, nevím. Lopato. Máte lopato. Lopata, patata, lopatata. OK, nebudem to zdržovat. No, spíš bych to měl zdržovat, ať se ještě užijete něco. No a já teda pro vás, ať se ještě něco užijete z tohoto dílu. Tak mám, doufám, že jste viděli to intro na začátku, nebo nevím, jestli tam vůbec bude. Je to nějak musím domyslet, jestli se to vůbec bude dá nahrát na YouTube. Což mluvím Makerem. Ale snad to půjde. Potěžím tady ještě ty dřevaže. A toto by byl konec tohoto videa, protože natáčím 10 minut, to je taková hranice, kolik bych měl asi nejvíce natáčet. Pozbírám ještě tady toto.
Ok, děkuji, že jste zkoukli toto video, doufám, že vás pobavilo, určitě dejte lajky, odběry i komentáře pěkné. Já se s vámi loučím a zatím čau.